Tak a konečně můžeme začít s pořádně hardcore diskem. No, promiňte, nechal jsem se trošičku unést dnešní první novinkou. No, však uvidíte. Začíná 90 vteřin. Oceňovaná indie hra Disco Elysium se dočkala hardcore modu. Pokud jste o ní ještě neslyšeli, jde o takové post-apo dračí doupě, které bylo díky bandě bláznů převedeno do videohry. Hardcore mod snižuje příjem peněz, zhoršuje hody kostkami a snižuje i množství léčivých předmětů. Je to tedy super volba pro masochisty. Zítra se slaví čínský nový rok a herní obchody slaví také. Na Uplay, Gogu a dalších naleznete speciální lunární slevy a na Steamu je dokonce k dispozici celá série Half-Life k vyzkoušení či dohrání. Bude ale fungovat pouze 2 měsíce. Bloober Team o sobě dává vědět tajemným teaser trailerem. Ten toho sám neukazuje příliš mnoho, ale znalé oko by mohlo poznat logo společnosti Chiron Incorporated, jenž téměř s jistotou naznačuje příchod pokračování hry Observer. Pomaličku se blíží spuštění beta testu definitivní edice Age of Empires 3. Pokud také máte zájem se účastnit, můžete se přihlásit do Insider programu. Začínám se bát, jestli náhodou nevyjde definitivní edice 4 dříve než samotný 4. díl. Při hraní Apex Legends dávejte pozor na oblohu, objevují se tam totiž zajímavé 3 světelka, které naznačují přílet nějakého kosmického zařízení. Datamineři tvrdí, že by mohlo jít o harvestry z Titanfallu. V naprosté tichosti jsme se dozvěděli, že oblíbená farmářská hříčka Stardew Valley dosáhla 10 milionů prodaných kopií, což je fenomenální úspěch. Novináři si toho všimli prostou aktualizací textu na webu hry. Podle webarchivu ovšem v srpnu minulého roku měla hra prodána teprve 6 milionů, takže možná to dohnali v posledních měsících. To až já něčeho prodám 10 milionů, tak o tom teda alespoň tweetnu. Zatím ahoj! Pořád to tam zní. Já si tady ještě v klidu trochu dotancuju a vy se bez problémů koukněte na tyhle ty 2 videa, protože jsou tak parádní jako moje laněné pohyby.